Ahoj. Pěkně jste ho podělili. To, že jsi to viděl, se vytočíš. A mít trošku rychlost, tak... Vem tam ten strom. No, že by vyskočili klobásy z toho. To je šachy chytrý. A to je po ránu. Volenská grupa dorazila. No, tam je. MEC. Dobrá, nakonec je tady autek. JRD. Ale PH. Tak jaká PH? Konečně. Ale to bude dobrý týpek asi, jo? No to bude. Když teče na light flight? Jo. Tentokrát si to připojit nevyhodil. Teda tohle, jo. Tak jsem to trošku podcenil, já jsem řekl. Oni chtělou přes 15 a proto nekončí. Asi tam má někde hnízdo. Slečna řídí slečna. Oj. Dva kruhlitrový to jste, jo. Počul jsem Slovensko. Stačí ti rupen. To jsem... Jo. Jsem si pak uvědomil ze čtvrtek, nebo když jsem si přečet ten program mistrovství světa v hokeji, říkám, no nazvá. A jo, potom co nás to předvedli ty naše krety. No, a tak oni to taky projeli, že jo? Taky mladý kotě. Kolik? No, vidíš, nečeště. No, to někom bloní, ty jo. Ale to normálně legální, tak to bylo příště. Ale já zvládnu jsem to tu pěti méně ceny, akorát jsem viděl tam jednoho taky. No, tam jsou bez chyby. Dobrý, tak jo, pane, jenom jedna v motoru a nevíme, co to znamenalo. Mazal jsem jí, tam není.
Já jsem na ty Goodyeary neslyšel žádný dobrý referenci, oni vypadají jako tak pseudozáhodně, ale... Ne, jako design mají pěkně, ale tam je za vlastnosti. Ne, já jsem na to fakt neslyšel kladný reference vůbec na ty gumy. A proti směru jsme potkali jednu Nubiru a jedno... Alexi. Anexi, no. To jsou to tvoje. Já jsem troubil jak svině, ale na všechny ty, co jsme potkali a Blue Dave, ale nikdo se nechýští znát. Ale tak to jsou důchodci, ty nevědí. No. Ještě tam ta kolona, co byla před náma, ne? To byly Citroeny. 100 aut. Jako je Hlinsku. Já už tě znám, hele. Já ji neměl minule. A místa byl dělali tím, ale tady vystala 6 miliard. Já jsem to nevěděl, že tam jsem to našel. Miliard, to máš půl komfortovní, ale... No, původní rozpočet. No, původní rozpočet. Já se budu už dívat. Kolik je pak nejde? Naše zhodně na vybírací. Takže tě nebudu bavit, kdo mohu vybírat vzadu. Já? Dosta víno. Dojtu. Dojtu. Chceš? Mám ještě jednu volnu. Co to také? Nepítej se, pít. Oho. Ako sa vraví, vyščíš. A to poslední bylo 8. Já už to nevím kam dál, ale máš jo, 32. Taky. A co to znamená tady? No to v televizi. Všichni. To je dobrota, co? To je dobrota. Výborná. Já jsem Bratislavčan, ale v podstatě já jsem na pivo. Dobro, točme. No a takovou našu malou hůzničku. Chceš rád za 30 let, to pustíš, jak jsi byl hubenej, jo. Zabírám. To je bourák. To je hrybice. Dá si decili. 2 hektolitry. Ale my jsme velká rodina. Já jsem byl pryč. Já dobře počítávám na dní, víš, jako. Nevíte, že nějaká čiče. Já si myslím, že tak je 3-4 dní musíme sušit.
Tak ono je někdy potřeba dělat, že jo, taky. No, tak si to spálí. Měl se ani policajti, nebo jak je to opitý. To je hezký. Kukuč. Tak ty máš pohár, ale jsi. Kukuč. Vildo. Je to krásné. No tak musí tam být všechno, ale... Máš dávat ty kladný stránky. Ještě, že tam moje zapadá ten internet. Cože? No, to nemůžeš vědět. Až tam dáš ty recepty, tak tam bude taky. Jak to tam dá možná? Možná paní recepty? Co nebylo, jaká je paní recepty? Nevím. Ahoj. Jsem spal s Ivanem akorát dneska. S Ivanem, jo. Píšo, ahoj. Já tě zdravím. Tady coč? To už mám. Stačilo. Vadilo mu to. To tam nedám ani tohle. No, ani nemůžeš. No můžu, ale nemusím.